hodná taky. Přišli, že jste s náma absolutně dobřat a přišli jste na hostinu a doufám, že nám to s Kristínkou vyjde a že všichni, jak se tady budete celý život taky kolem nás a podporovat nás a to je asi všechno a přijďte nám lásku, zdraví a ať se nám narodí zdraví dítě. Já bych tě jenom opravil, ne říct říkal doufám, ale věřím, anebo jsem přesvědčen. Já jsem... Myslíš, doufáme teda, no? To by musel nebo jako vyšší si to vědomo. Tady společný mysl, mi to utáhneš. Jo, počkej, tak já teda pravou. Děláme tam úzor, že je to navždy, jo? Jo. To nejde rozvázat, jak to utáhnu, tak bohužel. Tak mě nepůsobí.